Ana, dobrý den, já se jmenuji Kateřina, jsem starší odbornice společnosti MPLP. Volám kvůli objednávce. Je to správně, že jste nechal objednávku na webu, ano? Můžete právě udělat takových 3 požehnání. A to není nějaký od satany? Určitě nemůžu jako 100% vám slíbovat, že ten prostředek vyřeší všechno. Jsem duchovkyně, takže těch peněz moc nemám. Mama, je falešná. Jsem o tenhle ten váš výrobek. Opět. To proč mi voláte? Tak co? A já bych prostě chtěla ho vrátit zpátky. Ne, děkuju, naschledanou. Můžu se jenom zeptat, Кажется, мы уже заигрались в эту иллюзию того, что мы справляемся, и давай все-таки переедем в Грузию.